Více než půl roku se staropodvorovské děti radují z nového hřiště, které je součástí jejich mateřské školy. Na již existujícím hřišti vyrostly nové zábavné atrakce, celé v přírodním hávu. Kromě toho, že se tu děti mohou vyřádit na skluzavce nebo ve vrbovém iglu, rozvíjí zde také své poznávací schopnosti na smyslovém chodníku, který je učí rozlišit a vnímat jednotlivé materiály. Prožívají tu zkrátka dny plné radosti i vzdělávání. Nacházíme se na dětském hřišti, které je vlastně v areálu mateřské školky, které slouží vlastně dětem pro hraní, vlastně i v podstatě i výuku. Když pominu ty původní prvky, tady těch pět, které jsou tady původní, které samozřejmě nezahrnovala tato dotace, ale ponechali jsme je tady, protože je to škoda je likvidovat nějakým způsobem, ty děti si na tím budou hrát úplně stejně. A ty ostatní prvky máme tady, tam se říká zemlianka, vlastně ty děti to má učit prolízat nějakou norou, nějakým tím, aby se nebáli do nějakých stísněných prostor. Pak klasická skluzavka, pak je tady houpačka ve stylu nějakého vrabčího nebo čapího hnízda, dneska je to populární. Potom jsou tady kreslící tabule, prohazovačky, je tady samozřejmě i pískoviště, které samozřejmě na takovém typu dětského hřiště nesmí chybět. A co je největším hitem, tak je samozřejmě vrbové iglu, kde vlastně v letních parních měsících, vlastně, nebo už i teďka na jaře, děti se tam můžou schovat před sluncem, schovávají se, hrají se tam na schovávanou. Dalším samozřejmě prvkem je i taková lezecká stěna. A nezbytný je samozřejmě i altánek, který slouží pro výuku těch dětí v rámci environmentální výchovy, jestli se konkrétně ten bylinkový záhon, aby si řekli, co jak budou dělat, aby ty paní učitelky měly pohromadě a tak dále. Takže každý ten prvek má nějaký význam. Děti se vlastně učí vlastně sázet nějaké bylinky, smyslový chodník, tady je takové různé prvky, které nejsou jenom na hraní, ale i na to poučení. Na stávajícím hřišti vyrostly nové atrakce, které vyhovují jak bezpečnostním opatřením, tak výukovým prvkům, které učí děti rozvíjet jejich schopnosti. Pro děti je nejdůležitější, že si mohou užívat nové, rozmanité herní prvky a že zde prožijí zábavné chvíle se svými kamarády. Jak se ti tady na zahrádce líbí? No, docela dobrý, my tady s klukama hrajeme takové hry různé i fotbal, tak nás to tady docela baví, že je to dobré. Jak se ti tady líbí na zahradě? Hezky. Co tady nejraději děláš, s čím si nejraději hraješ? S Vašíkem, mám fotbal. S čím si tady nejraději hraješ, co tady nejraději děláš? Hloupu se na sluzavce a točím se na kolotoči. Hraju si na babu a houpu se ráda na houpačce. A s čím si nejraději hraješ? Na kolotoči se houpu, jsem nejradši na té prolézačce a ráda se houpu na houpačce. Projekt nového hřiště vzniká za podpory operačního programu Státního fondu životního prostředí. Celkové náklady činily bezmála 800 tisíc, přičemž příspěvek Fondu Evropské unie byl ve výši 85% a příspěvek obce Starý Podvorov byl ve výši 10%. Proč jste se rozhodli rekonstruovat? Jednak jsme všichni moc toužili po bylinkové zahradě, po třídě v přírodě a když se nabídl program, který tady nám tohle nabízel, tak jsme se domluvili s panem starostou a program jsme vlastně vypsali a udělali jsme tady tuhle bylinkovou zahradu. Celý projekt k plné spokojenosti obce realizovala firma Dřevoslav ze Slavonic. V podstatě jsme vycházeli z projektu architekta, který vlastně ví, co tady má navrhovat. Samozřejmě muselo jsme vyhovět dotačnímu programu, který byl stanovený, že všechny herní prvky budou z přírodních materiálů. A samozřejmě je to dané všechno těma podmínkama té dotace. Samotný projekt se zahájil v únoru minulého roku. Samotná realizace trvala asi měsíc a půl a dokončená to bylo vlastně na podzim roku 2015. Nezbytnou součástí areálu mateřské a základní školy jsou také bylinkové záhony, které najdete jak na nové zahradě mateřské školy, tak v prostorech školy základní. Bylinky jsou následně zpracovány ve školní jídelně a děti si tak mohou pochutnat na výborných čajích, o jejich výrobu se také postarali. Takže naše mateřská školka má celkem 48 žáků a jsou rozděleny do dvou tříd. Kromě svého rámcového vzdělávacího programu, které mají nazvaný jaro, léto, podzim, zima, nabízíme rodičům výuku angličtiny denodenně na dobu 20 minut. Nabízíme i vlastně logopedického pracovníka, který na té škole pracuje a máme tam dva kroužky. Jeden kroužek je cvičení rodičů s dětmi a druhý je metoda dobrého startu, která připravuje vlastně děti na přechod do základní školy. Během celého roku organizuje mateřská a základní škola ve Starém Podvorově celou řadu zajímavých akcí.
Malá školčátka spolu se svými rodiči na podzim pouštějí draky a organizují vánoční besídku. Žáci základní školy se podílejí na pořádání dýňového víkendu, rozsvěcování vánočního stromečku nebo dětského karnevalu. Základní škola prošla během minulých let rozsáhlou rekonstrukcí, během které byla dostavena čtvercová třída s okny na dvou stranách a došlo také k modernizaci všech tříd. Ty jsou vybaveny počítači s Wi-Fi připojením a interaktivní tabulí. Jinak nabízíme, kromě svého rámcového vzdělávacího programu, který máme nazvaný Tvořivá škola, tak nabízíme spoustu kroužků, sportovní kroužek, většinou orientovaný na míčové hry, pak je to kroužek keramiky, výtvarný kroužek, učíme na flétny, tedy flétnový sbor, národopisný soubor, zde máme kordulka a divadelní souboreček nebo divadelní takový výkroužek, který tady pracuje. Součástí základní školy je alokované pracoviště základní umělecké školy v Dolních Bojanovicích, kde se děti mohou naučit hru na klavír nebo na violončelo. Díky znalostem nabitých v široké nabídce zájmových kroužků se děti zapojují do celé řady kulturních akcí. Letos ještě čeká pěvecká přehlídka zpěváček Slovácka, tak nezbývá, než popřát mnoho úspěchů.